Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Poetický film o kráse a bolesti života. Úsměvné příhody hostů lázeňského městečka. Nebo budovatelské drama z období násilné kolektivizace. Slnko v Sieti, Hostinec u kamenného stolu a nebo O moravské zemi. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.